Ztratili jsme rejžáka na 20 metrech. Nám ho někdo unes na 20 metrech. A takže to jede ze sedmičky, to víne. Co jsi vypařil, ty vole? Vy jste hrozně pomalý, vy se smete jak lišky. My jsme si mysleli, že máš bagl být palinovinama. To byla bojovka. A že to jenom hraješ a že jedeš domů, vole. Miško, tady udělej ahoj. Cože? Udělej ahoj na kameru. Ty oni jsou až za rohem? No teď se vám oslepneš. Ahoj. Oni jsou až za rohem. Ahoj na kameru. Nazár. Tady jsem já, ahoj na kameru, kde spíme. A jak to, že jsou až za rohem? Není až za rohem, tamhle je, jasně. Ráno asi bude vidět trošku líp.